hra se jmenuje Představ si takový život. Dá se hrát, když sedíte večer někde v Řecku, měli byste vykouřit 2-3 cigarety a pít rum s kolou. Dobré je sedět s někým, kdo má pro vás zvláštní osobní kouzlo a jehož vlasy voní pískem. Také nebe by mělo být vysoké, nejlépe jasné, se hvězdami. Mělo by být vedro, snad i extrémní sucho.